Petře, uvědomuješ si, že na tebe čekáme s Benovou oslavou narozenin? Počkej, to je dneska? Já na to úplně zapomněl. Přišel mi sem jeden hrozně důležitý případ, takže jsem si asi spletl dny. Fajn. Tak pracuji, jdeme svoknout cvičky. Počkej, dej mi ho prosím k telefonu, já mu popřeju. Nerám ti ho, Petře. Zavolej mu na jeho telefon, jestli teda někdy budeš mít čas. Vicky, kde je ten táta? Táta nedorazí. Přišlo mu do toho něco nečekaného a potřebuje jako důležitýho odsoudit. Ale slíbil, že přijede. Já vím, že to slíbil, ale někdy, když má někdo nečekanou práci, tak ten slib musí porušit, to se nedá nic dělat. Ale to neznamená, že tady neoslavíme pořádně tvoje narozeniny. To je škoda. Mohli jsme tátovi ukázat, jaký máme krásný obrázky. Já vím, kočičko. Tak mi ukážete příště, jo? Tak, kdo si dá tenhle skvělý narozeninový dort? Já. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.